Další díl za tuto kariéru je tady. Je to 3. díl. Tentokrát doma hostíme Preston. Dáme se do útoku. Teďka klička nevyšla. No nevyšla. Vybojovali jsme míč. Doršič. Patrick William. Půjde? Ano, půjde. Máme balón. Angelo. Jdeme dopředu. To je nahrávka před baránu a tady je gól. Zack Weiner střílí gól na 1-0. Hezký gól. Tady to může rozhodnout. Soupeři rozehráli, vybojovali jsme míč. Kabas ztratil míč. Kabas zpátky vybojoval. Ano. Angel. Vajnan. Zack. Ano. Takže dlouho nic nedělal. Walton, Clark jde, Gentler, Zack Weiner, Angelo, Durič, nahrává, zkoušel střelu, byla zablokovaná, Durič, zpátky, střela a to je nad. Obrovská šance. Ale neskončil to gól. Za chvilku je první poločas. A Preston ještě vybojoval míč. Ale tady bude William. První koločas končí. FC Crystal Preston. Poločas 1-0. Zatím je to fantastický zápas z mýho hlediska. Je tady hodně šancí. Teď má jednu Preston. Ale tady to má Kaba. Angelo. Jde sám. Stále. Ještě furt jde sám. To bude asi center. Jo, to je center. Sorry, Kaba nahrává pod sebe. A tady Durič střílí, ale vedle. Tady. Tohle bude mít golman. Zatím je Vinicius naprosto neviditelný. Tady to je odkop do autu. Tady to je Kelly, taky náš nový hráč. Clark. Díval jsem se na příští zápas a příští zápas jdeme v poháru proti Bournemouthu. Takže velká sranda, možná prohrajeme, možná vyhrajeme. Vinicius je u míče. To byla nádherná klička. 75. minuta je za chvilku. Vinicius nahrává, ale tady měla se vystřelit. 76. minuta. Tady vybojoval míč. Kaba, Vini, to chytil golman.
Tady bude Leo. Pro nás. 80. minuta. 2-1. Viny. Střílí. Nad. Vinicius vystřelil nad baránu. Patrick William. Vinicius stihne tohle. Stihne. Angelo. Ty břevno. Ohromná škoda. Tady jsme vybojovali míč. 1 minuta nastavení. Kaba. Clark. Duelič. Ale tady to už nebude. A tento zápas už nejspíš skončí. Je tomu tak. Konec. Preston prohrál proti FC Crystal. Tento zápas skončil 1-0. Ohromná škoda. Měli jsme hodně šancí, ale nevyužili jsme je.